Good afternoon, everyone, and welcome to the special session on why training the mind is like training the body. Takže dobré odpoledne, všechny vás zdravím a vítám vás na povídání o tom, jak trénovat mysl stejně jako tělo. What I hope to do today is to explain some of the key reasons why training the mind is very similar to physical training. A já se ještě jednou úplně naposledy fakt omlouvám, já si musím sednout přes bedny, protože já tady za bednama neslyším. Sorry, I can't hear anything from the speakers, so okay. I will sit somewhere else and okay. We'll do the job, but from a different place. A taky mě nebudete mít na očích. It's like on the stage to myself. And importantly, as well as giving you information, I hope to share with you a few examples of mind training so that you can apply it for yourselves directly. Takže kromě toho, že vám předám nějaké informace, tak se s vámi podělím o nějaké techniky, které vám umožní potom přímo tady tohle aplikovat. To je dobrý tady. So to start off, in the West we have a very accepting view that we all need to to be in optimal physical condition, we all need to exercise. My na západě máme takovou představu, že proto, abychom byli v optimální kondici, tak potřebujeme cvičit, potřebujeme prostě trénovat tělo. What we don't tend to think is that if we want to be in optimal mental condition, we also need to exercise our minds. Ale také někdy zapomínáme na to, že proto, abychom byli v optimální duševní kondici, musíme také trénovat svoji mysl. In about the 3rd century before Christ BC, was when the first Olympics were held, and ever since then in the West we've been obsessed with worshiping, sporting and physical excellence. Od začátku našeho letopočtu docházelo k tomu, že lidé pořádali různé hry, různé sportovní soutěže a mělo se za to, že je třeba tedy budovat to tělo. But in the East, for centuries before then, they have been worshiping people who were masters of the mind. Nicméně na východě, tak to tomu bylo na západě, ale na východě už staletí předtím lidé věděli, že nebo zaměřovali se spíše na to, že si trénovali svoji mysl. Many techniques were tried out, debated, documented and have become a living tradition for millennia. Po tisíciletí se hovořilo, debatovalo, zkoušelo a experimentovalo s různými technikami. So what we are now doing at this wonderful time in human history is we're able to experience the ancient wisdom of the East validated by the science of the West. A my teď vlastně žijeme v takovém období, kdy můžeme profitovat z toho, že těžíme z té pravěké moudrosti východu a můžeme to kombinovat s vědomostmi, kterých jsme dosáhli tady v západním světě. And I look forward to sharing some of the important benefits of this in the next 55 minutes. A teď máme asi 55 minut na to, abych se s vámi podělil o některé z těchto výhod. But because this is a very practical session, I'd like to begin by inviting everybody here to take part in a very brief body scan. A vzhledem k tomu, že tady toto naše setkání by mělo být zaměřeno i prakticky, tak bych vás chtěl požádat, abyste všichni teď provedli takové velice krátké oskenování vlastního těla. This is a fundamental mind training technique, and what's really useful about it is it's very easy to apply because we all have bodies and it's easy to focus on the body as an object of concentration. Je to vlastně taková základní technika práce s myslí a vzhledem k tomu, že všichni máme tělo, tak nejjednodušší je začít tím, že se koncentrujeme na to své vlastní tělo. So I'd invite you please to sit wherever you are with a nice straight spine. That's the only thing that matters, the straight spine. Takže teď se prosím usaďte a jakkoliv sedíte, kdekoliv sedíte, tak hlavně, abyste měli rovně páteř. To je důležité. Comfortably roll back shoulders. Pěkně si uvolněte ramena. Hands either on your knees like this, or in your palms, the right on the left with thumb tips joined. Ruce si dejte na kolena, buď dlaněmi dolů, nebo dlaněmi nahoru, anebo si je spojte s tím, že máte
levou nahoře a pravou dole. Tilt your head slightly down and close your eyes. Hlavu mírně nakloňte dopředu a zavřete oči. Take a few nice deep breaths and really inhale deeply and fill your entire abdomen with the air. Několikrát se zhluboka nadechněte tak, že celé břicho naplníte tím nadechovaným vzduchem. Do this a few times and as you breathe out, let go of everything. Několikrát se takto nadechněte a při výdechu všechno vydechněte. Whatever thoughts you may have been occupying your mind up till now are irrelevant. They don't matter. Let go. Všechny myšlenky, které do této chvíle okupovaly vaši mysl, odcházejí. Nechte je vydechnout, vydechněte je, nechte je jít pryč. We all have minds that are far too busy. And to prevent this from continuing, the answer is not to try and stop thinking, but to give our minds something to focus on. My všichni máme pořád zaplněné hlavy vším možným, takže nejlepší způsob, jak se toho zbavit, není přestat přemýšlet, ale zaplnit si tu mysl něčím jiným. In this case, the body. A v tomto případě si ji zaplníme vlastním tělem. So begin please by focusing on your toes. Takže se začneme tím, že se soustředíme na palce u nohou. Wiggle them about. Just check in with your toes and see how they are at this moment. Trošku s nimi zavrtíme a popřemýšlíme si o tom, jak se jim v tuto chvíli daří. Try to observe your toes without having a conversation with yourself about your toes. A snažte se na ty palce zaměřit bez toho, že byste si s nimi nějak povídali. Continue to focus your attention as you scan up from your toes to the arches of your feet, your heels, your ankles. A teď pokračujte dále od palců přes nárty a přes celé chodidlo až k patě. Simply observe is a warmth, coolness, tingliness, numbness. Whatever is there, just observe without any cognitive chatter. Vnímejte to, co vnímají vaše chodidla, ať už je to chlad, teplo, nějaké šimrání nebo nějaký jiný pocit, a jen se na ten pocit soustřeďte, nijak o tom s tím tělem nekonverzujte. Continue the scan upwards from ankles to knees and knees to waist. Teď pokračujte ve skenování těla od kotníků ke kolenům a od kolen až do pasu. How are your legs at this moment? Jak jsou na tom teď vaše nohy? Continue the scan through your abdomen. Pokračujeme dále přes břicho. In our abdomen is our beating heart. V břiše a dále v trupu pak máme naše tlukoucí srdce. Are you able to tune in to your heart here and now? Dokážete se v tuto chvíli naladit na tlukot svého srdce? See if you can sense your heartbeat. Zkuste, jestli vycítíte, jak vám tluče srdce. See if you can sustain your concentration on your heartbeat. And if you can, does that change the tempo of your beating heart? A teď si zkuste, jestli dokážete vnímat, jak vám srdce tluče, a jestli to, jak se na to soustředíte, mění ten rytmus. Usually we find that when we pay attention to our own heartbeat, it begins to slow. Většinou se totiž stává, že když se soustředíme na to, jak nám bije srdce, tak se nám srdce zpomalí. Continue the scan from your fingertips to your palms to your wrists. Pokračujeme v skenování vlastního těla přes paže k dlaním až do konečků prstů. Once again, simply observe heat, coolness, whatever sensations may be present, without talking to yourself about what's happening.
Zase vnímejte, jestli pociťujete chlad, teplo nebo jakékoliv jiné pocity bez toho, že byste o tom se svým tělem vedli nějaký hovor. Continue the scan from wrists to elbows and elbows to shoulders. Nyní pokračujeme od zápěstí k loktům a od loktů k ramenům. If you like, hunch your shoulders. Pokud chcete, můžete s těmi rameny zakroužit. Allow them to roll and fall back. Pěkně s nimi zakroužíme dopředu a dozadu. Simply tune in to whatever sensation there may be, and if there's any tension, let go. Nalaďte se na všechny pocity, které vnímáte, a pokud vnímáte nějaké napětí, tak je nechte odejít. Continue the scan through your neck, the back of the head, and round to the front of your face. Nyní pokračujeme ve skenování našeho těla od ramen přes zátylek, po zadní části hlavy až dopředu k obličeji. We often don't pay much attention to the sensation of our face. Velice často se stává, že nevěnujeme pozornost pocitům, které nám vyvolává náš obličej. We are fixated on how it looks in a mirror, but right now try to feel the muscles in your face and allow them to relax. Často se soustředíme jen na to, jak vypadáme v zrcadle, ale teď si dovolíme vnímat to, jak se náš obličej cítí a uvolníme všechny svaly ve tváři. Continue the scan to the crown of your head and see if you can notice any sensation at all. Nyní pokračujeme dál až na vrcholek hlavy a zamyslíme se, jestli tam cítíme vůbec něco, jestli tam máme nějaký pocit. And finally, with this exercise, place your attention on the rise and fall of your rib cage as you inhale and exhale. A na závěr se soustředíme na to, jak se nám zvedá hrudník, když se nadechujeme, a klesá, když vydechujeme. And when you're ready, open your eyes and return to the room. Až budete připraveni, zase otevřete oči a vraťte se zpátky tady do té místnosti. Now that took us about 7 or 8 minutes, which isn't very long. Tohle celé trvalo asi 7 nebo 8 minut, to není moc. But I hope you're all feeling a lot more relaxed and calm and settled. Ale doufám, že to pomohlo k tomu, abyste se všichni cítili uvolněněji, klidněji a tak nějak usazeně. I don't know how long commercial breaks and television shows are here in the Czech Republic. Nevím, jak dlouho trvají reklamní přestávky tady u vás v televizi. In Australia that's about 1 or 2 commercial breaks. U nás v Austrálii to určitě budou aspoň 1 až 2 přestávky. And I often think how much happier we would all be if we meditated during commercial breaks. A já se často zamýšlím nad tím, o kolik bychom byli šťastnější, kdybychom během těch reklam meditovali. The first thing I'd like to share about the similarity between training the mind and training the body. Jsou určité podobnosti mezi tréninkem těla a tréninkem mysli. Is that when we're training the mind through meditation, we are essentially like going to the gym or doing some form of physical exercise. Pokud trénujeme mysl pomocí meditace, tak je to velice podobné tomu, jako když jdeme do posilovny a tam si zacvičíme. I go to the gym most weekdays, very reluctantly I might add, but I know it's really important to keep fit and healthy. Já tedy do tělocvičny chodím alespoň jednou týdně, je to otravné, nechce se mi, ale vím, že je to důležité pro to, abych si udržel zdravou tělesnou schránku. And I have a little program where I get on the cross trainer and do cardiovascular exercise, and then I do resistance training to build up my muscles, and I do flexibility and core strength to be supple.
No a tam mám takovou svoji rutinu, že nejdřív jedu na kole, na srdce, potom si posiluju svaly nějakým přitahováním na přístrojích a potom trénuju kor, abych byl silný a štíhlý. I tend to focus a lot on what I'm doing when I'm at the gym and on making sure that I do all the exercises correctly. Když jsem takhle v tělocvičně, tak se hodně soustředím na to, abych cvičil správně, abych všechny cviky prováděl správně. But the whole reason that I go to the gym is not for that one hour a day that I spend at the gym. It's for the 23 hours a day that I'm not at the gym. Ale ten důvod, hlavní důvod, proč tam chodím, není ta jedna hodina, kterou strávím v té posilovně, ale těch zbývajících 23 hodin, které v tom dni ještě jsou. It means I can run upstairs, I can carry heavy luggage, I can do whatever life throws my way, physically speaking, I can cope with it. Je to proto, že díky návštěvám tělocvičny, posilovny jsem schopen prostě popadnout kufry, vytáhnout je někam do patra, běhat a být pořád v dobré kondici. Similarly, when we practice meditation, we focus a lot on am I going to do a body scan or a breath-based meditation or a visualization. We have a lot of concern or focus on what we're going to do for our session on the cushion. A když takhle trénujeme mysl, tak se hodně soustředíme na to, jak si projíždíme ty pocity vlastního těla, soustředíme se na dech, soustředíme se na podobné věci a na to, co všechno budeme dělat během té meditace na té karimatce. But the whole reason we're doing it is for the 23 hours a day, maybe 23 and a half, that we're not on the cushion. Ale ten důvod, proč tohle všechno děláme, je právě těch 23 hodin nebo 23 a půl hodiny, které trávíme mimo tu meditační karimatku. Because we know when we go out into the world, we're going to be confronted by all kinds of unpleasantness, and the good thing about meditation is it helps us to deal with whatever life throws our way, mentally and emotionally speaking. Je to proto, že když potom vyrazíme do toho velkého zlého světa, tak budeme mnohem lépe vybaveni čelit tomu, co na nás ten svět bude chrlit. So that's one of the key parallels between training the mind and training the body is it's not just the practice itself, it's the impact that it has on our life on a holistic basis. Takže to je ta podobnost, o které jsem chtěl mluvit, mezi tréninkem mysli a těla. Jsou to věci, kde není důležitá ta hodina, kterou strávíme tou samotnou činností, ale to, na co nás tato činnost připraví, jak fyzicky, tak mentálně. Another key reason that there's a lot of similarity is that when we first start out training our bodies, it takes a long time for us to see any effect at all. Další podobnost. Když začneme s tréninkem těla, tedy s cvičením, tak trvá nějakou dobu, než dosáhneme nějaké zdatnosti. There's a gym that I used to go to where they had a sign over the door in January for all the New Year's resolution people. Já jsem chodil do jedné takové posilovny, kde vždycky v lednu nad dveře vyvěsili ceduli, která měla oslovovat všechny ty lidi, kteří tam nakvačili s předsevzetím. And it said 6 weeks for you to notice, 12 weeks for your friends, 16 weeks for everybody else. Bylo tam napsáno 6 týdnů, než si toho všimne vaše tělo, 12 týdnů, než si toho všimnou kámoši, 16 týdnů, než si toho všimne zbytek světa. It's exactly the same with training the mind. A přesně takhle je to i s trénováním mysli. It takes time for us to evolve in a way that we start to notice changes occurring in our life when we start to focus mind and meditation. Také když začneme zaměřovat se na meditaci, na to soustředění mysli, tak trvá nějakou dobu, než dojde k nějaké změně. But there is a definite result from training the mind, and there are many things that we could experience even within a couple of months. Ale opravdu z výsledků dosáhnout můžeme a můžeme už za pár měsíců zaznamenat výsledky nebo nějaký pokrok. Many people feel frustrated that they have tried to meditate, but they're not getting anywhere. Mnoho lidí totiž zažívá frustraci, že se pokoušejí meditovat, ale tak říkajíc, nikam nedošli.
In fact, can I please have a show of hands of how many people have meditated, given it a try, but they've stopped doing it because they feel frustrated, they're not getting anywhere. Můžete prosím zvednout ruku, pokud jste zkoušeli někdy meditovat a měli jste pocit, že je to úplně na houby, že vás, že to prostě k ničemu nevede. As about a third of you, if not a half. Třetina, možná dokonce polovina z vás. This is totally normal. Same in Australia. A to je úplně stejné, výsledky byly podobné v Austrálii. And the main reason is that we have unrealistic expectations. A hlavní důvod pro tuto frustraci je, že míváme nerealistická očekávání. We're a bit like going to the gym for 5 sessions and thinking we're going to come out looking like Arnie Schwarzenegger. Protože my máme pocit, že pětkrát dojdeme do posilovny a vylezeme od tam jak Arnold Schwarzenegger. In a few months you won't meditate like the Dalai Lama. A budeme chvilku meditovat a bude z nás druhý Dalai Lama. This takes time, okay? So, when we train the mind, there are certain things we will experience in a short term. Ovšem, pokud se pustíme do tréninku mysli, jsou určité věci, které zažijeme už po krátké době. I like to emphasize this because it takes a long time for our concentration to develop. Říkám to proto, že ono trvá dlouho, než se nám podaří rozvinout si dostatečně tu schopnost koncentrace. The teacher Alan Wallace, B. Alan Wallace, you may have heard of, uses a wonderful analogy for this. B. Alan Wallace, učitel, kterého možná znáte, pro tohle má pěknou analogii. He says we should think of our meditation as like having a small holding, a small property, a small farm. Říká, že ta meditace je něco, jako že si máme představit, že máme nějaký majetek, nějakou farmičku nebo nějakou firmičku. We plant fruit trees in the full knowledge it will take 5 to 7 years before they bear fruit. Na té farmičce zasadíme nějaké ovocné stromy a víme, že musíme čekat tak 7 let, než ty stromy začnou plodit. That is the equivalent of improving our concentration. It takes years to happen. A to je ekvivalent toho, když pracujeme na té své koncentraci, trvá léta, než se nám podaří s ní dobře pracovat. But in the meantime, we can also cultivate seasonal vegetables. Nicméně, mezi tím, než začnou plodit ovocné stromy, můžeme pěstovat sezónní zeleninu. And the kinds of things you can realistically expect to experience in about 1 or 2 months are things like a big improvement in your management of stress. A jedna z takových sezónních zelenin, kterých se můžeme dočkat už za nějaký 1-2 měsíce, je schopnost lépe zvládat stres. Of all the benefits of meditation, this is perhaps the most well researched. A ze všech výhod meditace je tahle oblast asi nejlépe prozkoumána. And it's been shown that when we meditate, we immediately stop producing cortisol and adrenaline and we start producing endorphins, which benefit our entire holistic well-being. A je prokázáno, že když začneme meditovat, sníží se naše produkce adrenalinu a kortizolu a místo toho vylučujeme endorfiny, které v nás navozují ty lepší pocity. Also, when we meditate regularly, we produce a lot more serotonin. Také nám meditace napomáhá k vylučování serotoninu. And as you may well know, the most widely prescribed antidepressants in the world are selective serotonin reuptake inhibitors. A my dobře víme, že antidepresiva se předepisují na celém světě a jsou to v podstatě inhibitory zpětného vychytávání serotoninu. And meditation is essentially giving ourselves natural Prozac on a daily basis. Takže taková meditace je lepší než každý den Prozac. So the thing is that when we meditate, we feel a little bit better, but the most profound physiological changes are occurring. Takže pokud meditujeme, tak se cítíme lépe, ale také dochází k hlubokým fyziologickým změnám. I'm just skating over the surface here, giving you a few little tastes, but in my book Why Mindfulness is Better Than Chocolate, I give a lot more detail. Tady takhle jenom kloužu po povrchu, ale v mé knize Proč je mindfulness lepší než čokoláda, o tom hovořím mnohem podrobněji. So, management of stress is a key initial and fairly immediate benefit we will experience if we practice meditating for say 2 months.
Takže pokud budeme, řekněme, 2 měsíce meditovat, tak lepší zvládání stresu je jasný výsledek, který můžeme očekávat. Another key benefit is that we become a lot more creative. Další výhoda je, že se staneme mnohem kreativnějšími. Why is this? It makes sense, doesn't it, that when was the last time you had a great idea when you were feeling really angry and upset? Proč to tak je? Vzpomenete si třeba, kdy jste měli nějaký vynikající nápad v okamžiku, kdy jste byli skutečně naštvaní a rozrušení? We don't, okay? So we come up with the great creative ideas when you're feeling relaxed, childlike and playful. Samozřejmě, že ne, tak to není. Nejlepší myšlenky, nejlepší nápady nás napadají v okamžiku, kde se cítíme uvolněně a kdy se cítíme hravě a tak nějak dětinsky. When we meditate, we naturally settle into that state of being, and so that's why creative ideas arise, bubble to the top, the surface, in an effortless way. V okamžiku, kdy meditujeme, tak se uvedeme do takového stavu, kdy máme v mysli klid a na povrch vybublávají ty zajímavé myšlenky a zajímavé nápady. I often say that creativity is an accident, but we can all learn to become more accident prone. Já vždycky říkám, že kreativita je taková nehoda a my se můžeme naučit mít sklon k nehodám. And we do that by putting ourselves into a state of being where we're more likely to be innovative, fresh and creative. A můžeme se tedy naučit uvádět se do takového stavu, ve kterém budeme inovativní, čerství a kreativní. Another key benefit that we'll feel and discover quite early on in our meditation practice is that we start to live life in a more rich and intense way. Další výhoda, kterou nám meditace přináší v poměrně krátké době, je, že začneme mít pocit, že svůj život žijeme bohatěji a plněji. By this I mean that the taste of coffee is more intense and coffee-like, music sounds more beautiful, the skies somehow seem more bluer. In short, we live life in a more vivid, intense way. Začneme zkrátka svět vnímat živěji, to znamená, že káva chutná více jako káva, nebe je najednou modřejší a hudba tak nějak víc hudbovější. You might ask, why is this? And the answer is very simple, that when we are more in direct mode, paying attention to our direct senses, instead of focusing on our thoughts, there is far less thought pollution getting in the way of our experience of reality. Je to proto, že když se zaměříme na to, co vnímáme, tak to začneme skutečně vnímat a nebrání nám v tom myšlenky, které nás od toho vnímání odvádějí. Neuroscientists say that we live in either direct mode, directly tending to our senses, or in narrative mode, when we're focusing on our thoughts. Neurovědci říkají, že můžeme žít buď v režimu, který je přímý, to znamená, že se přímo soustředíme na svoje smysly a to, co těmi smysly vnímáme, anebo můžeme být nastaveni v takovém narrativním režimu, kdy se zaměřujeme spíše na ty myšlenky. The more that we can tilt our focus from narrative to direct mode on a daily basis, the more we cut down on thought pollution and can experience reality directly and more vividly. A čím více se ve svém životě odkláníme od toho režimu narrativního k tomu režimu přímého vnímání, tak tím více jsme schopni opravdu vnímat a nenechávat si zaplevelovat hlavu těmi myšlenkami. So that I think brings us to, gosh, half an hour already. Let's do another meditation session. Tak a máme za sebou půl hodinu a můžeme si zkusit další meditaci. Just a very brief one. I'd like to demonstrate a breath-based meditation, especially for newcomers or people who may have tried meditating but found it difficult. Je to takové dechové cvičení a je dobré buď pro nováčky, anebo pro lidi, kteří už zkoušeli meditaci, ale bylo to pro ně obtížné. Now I'm very aware some of you are sitting in chairs and may feel a bit uncomfortable. If you'd like to please, without talking to your neighbor, stand up and have a stretch. Vidím, že někteří z vás sedíte na židlích a možná vám není úplně pohodlno. Takže teď prosím, pokud to potřebujete, postavte se, protáhněte se a nebavte se u toho se sousedy. Feel free to bounce on your feet. Klidně si poskákejte, stretch your arms, protáhněte. Whatever you need to do to feel comfortable. Abyste se cítili dobře a příjemně. It's important when we meditate that we are physically comfortable. Protože když meditujete, je důležité, abyste se cítili fyzicky v pohodě.
And then we're going to go through a very brief 5 minutes breath-based meditation. So please take a seat. Si uděláme takové velice krátké 5-minutové dechové cvičení, takže se prosím zase pohodlně usaďte. So the first thing is to have a nice straight spine. První důležitá věc je, aby páteř byla opět hezky rovná. Roll back shoulders. Hands are like a pair of shells or on your knees. Ramena zatáhneme dozadu, ruce máme buď na kolenou, anebo je spojíme jako dvě misky. Take a few nice deep breaths, really inhale fully. Několikrát se zhluboka plně nadechneme. And let go. A vydechneme. As well as being in the optimal physical state, we should try and cultivate the optimal psychological or mental state before we begin. Předtím, když začneme, snažíme se navodit jednak fyzické pohodlí, ale také uvést se do toho správného nastavení mysli. As the Roman philosopher Cicero said, gratitude is not only the greatest of all virtues, it is also the father of all others. Jak říkal Cicero, vděčnost není jen plodem našich myšlenek, ale je to otec všech myšlenek. So beginning with a sense of gratitude, cultivating gratitude for this opportunity here and now is a wonderful way to begin any session. Začneme tedy tím, co je pro začátek takovéhoto cvičení velice dobré, a sice začneme pocitem vděčnosti. Vděčnosti za tady a teď. There is so much dissatisfaction and suffering in this world, and yet here we are in this beautiful environment meditating together. How lucky are we? Na světě je tolik trápení a utrpení a my máme to štěstí, že můžeme být tady společně a společně se pouštět do tohoto cvičení. Think I must focus as best I can here and now, not only for my own benefit, but so that I may be of greatest benefit to all those that I come into contact with. Zamyslíme se nad tím, že je dobrý důvod k vděčnosti nejen za nás samotné, ale i za všechny, se kterými teď sdílíme ten prostor. Training my mind is one of the best things I can possibly do for both self and others. Trénování mé mysli je to nejlepší, co teď můžu udělat jak pro sebe, tak pro ostatní kolem mě. I'd like you now please to raise your right hand and right index finger and close your right nostril. Teď prosím vezměte ukazováček pravé ruky a uzavřete si pravou nosní dírku. Inhale through the left. Nadechněte se levou nosní dírkou. Switch your index finger, close your left nostril and exhale through the right. Teď si ucpěte levou dírku a vydechněte pravou ven. Do this 3 times. Tohle udělejte 3x. Then when you're finished, put the hand down and do it with the other hand. Až skončíte, zopakujte stejnou věc s druhou rukou, levou. So we close the left nostril, breathe through the right, inhale through the right nostril and exhale through the left. Ucpeme si levou dírku, nadechneme se pravou, ucpeme si pravou dírku, vydechneme levou. Then when you've done that 3 times, inhale and exhale through both. Jakmile to uděláte 3x, tak se zase nadechněte a vydechněte oběma dírkami. Then repeat. A zase to zopakujte. Really try to focus very forensically on every moment of each breath. Pečlivě se soustřeďte na každý okamžik toho nádechu a výdechu. Notice the precise moment that every inhalation begins, how it builds and how it tapers. Uvědomujte si každý okamžik, kterým ten nádech začíná, jak se zesiluje a jak potom zase zeslabuje. How the exhalation begins, builds and tapers. Jak začíná, kulminuje a zeslabuje každý výdech.
the gap between in-breath and out-breath. Soustřeďte se na ten okamžik mezi nádechem a výdechem. The usually longer gap between out-breath and in-breath. Obvykle mezi výdechem a nádechem je ta pauza trošku delší. If you find your attention wandering, simply bring it back to the breath and begin again your 9-round cycle. Pokud vám začne mysl utíkat někam jinam, tak ji vraťte zpátky k tomu dechu a začněte celý cyklus znovu. It's also helpful to build an element of visualization onto this meditation practice. Během tohoto cvičení je také dobré si vytvořit nějaký způsob vizualizace toho dechu. If you wish, visualize that the light you are breathing in is a dazzling, radiant white light. Pokud chcete, tak si můžete představovat, že to, co nadechujete, to, co vdechujete, je jasné bílé světlo. This white light contains all the qualities you need to live life to your highest purpose. Toto bílé světlo obsahuje všechno to dobré, co potřebujete k tomu, abyste žili svůj život co nejlépe. Perhaps you need confidence, courage, hope. Možná potřebujete sebedůvěru, odvahu. Perhaps you need to be healed mentally or physically. Možná potřebujete uzdravit buď svoje tělo nebo svoji duši. Whatever qualities of mind or body you most require, visualize that you have them in abundance as you inhale dazzling white light while continuing the 9-round cycle. Ať už je to cokoliv, co vašemu tělu či vaší mysli chybí, představte si, že je to obsaženo v tom oslnivém bílém světle, které vdechujete. Similarly with the exhalations, visualize exhaling dark, cloudy light. Když vydechujete, představte si, že vydechujete temný, mlhavý vzduch. This represents all the qualities you wish to be free from. A ten obsahuje všechny ty vlastnosti, všechny ty věci, které ze sebe chcete dostat pryč. Disease of all kinds, anxiety, depression. Ať už jsou to různé nemoci, úzkosti, deprese. Whatever you personally need to let go of, imagine being able to exhale it all. Ať už je to cokoliv, čeho se potřebujete zbavit, představte si, že s tím výdechem to z vás vychází ven. We have just 1 minute left of this practice. Máme ještě jednu minutu na tohle cvičení. As much as possible, try to be as focused
on the exercise as you can. Snažte se pokud možno co nejvíce soustředit na to cvičení, které provádíte. Inhaling all the resources you need, exhaling all those you wish to be free from. S nádechem čerpejte všechno, co potřebujete pro svůj život a vydechujte to, čeho se chcete zbavit. By the practice of this meditation, I am becoming calm and relaxed. Díky tomuto cvičení se sklidňuji a uvolňuji. Happier and more efficient in all that I do. Jsem šťastnější a šikovnější ve všem, co dělám. Both for my own sake, as well as for others. Dělám to pro sebe i pro ostatní. In your own time, open your eyes and come back to the room. Až budete hotoví a připravení, otevřete oči a vraťte se zpátky tady do místnosti. So, I hope you found that a useful exercise. I came here loaded with all kinds of wonderful information to share, and I feel I've only just had a chance to share a little bit of it. Tak doufám, že tady tohle cvičení považujete za přínosné, že vám může pomoci. Já jsem sem přijel se spoustou informací, o které se s vámi chci podělit. I should just mention that physical training and mental training are very similar in certain respects, including, for example, the ripple effect. Chtěl jsem jen říci, tedy mimo jiné, že trénink mysli a těla mají mnoho podobností, včetně něčeho, čemu říkáme efekt kruhu na vodě. When I was on the cross trainer doing my cross training exercises for the first time, I realized how much effort it requires to burn off 300 calories. Já když jsem začal cvičením a začal jsem chodit na ten cross trainer, tak jsem si poprvé uvědomil, jak strašlivé úsilí to je spálit 300 kalorií. I went to the shop one day and found a little chocolate bar and just out of casual curiosity looked on the back to see how many calories it contained. A potom jsem v obchodě jen tak ze zvědavosti se mrknul dozadu na ty písmenka na čokoládě, jen tak abych se podíval, kolik tak to asi je. I immediately put it back again. No pak jsem tu čokoládu vrátil do regálu. I realized this is not worth half an hour on the cross trainer. Uvědomil jsem si, že mi ta čokoláda nestojí za tu půl hodinu na tom cross traineru. It's very similar when we train the mind and that we start to realize that certain things in our lives are actually causing us to be harmed. Protože když začneme tady s tímto tréninkem, tak si uvědomíme, že svět na nás valí spoustu věcí, které nám škodí. We may, for example, find that simple things like turning off commercial radio in our car when we drive around the place. Jsou to takové ty drobnosti, jako že si uvědomíme, že nám bere energii, nebo že nám pomůže, když někde jedeme autem a vypneme uřvané rádio s reklamami. Or avoiding toxic conversations with work colleagues or people that we see socially. Things like this, we tend to become more aware of our minds throughout the day, not just when we're on our cushions. Nebo jsou to takové věci, jako že se začneme vyhýbat toxickým konverzacím s nějakými známými nebo s kolegy. Prostě ty věci, které jsou takové, tak si je začneme uvědomovat i v tom čase, který trávíme mimo tu meditační podložku. Another key example of the similarity is that we are far more likely to succeed in continuing with our meditation practice if it becomes a part of our daily routine. Také je klíčem k úspěchu to, že meditace se stane nedílnou součástí naší každodenní rutiny. I hope that nobody here on a daily basis decides should I brush my teeth today or not. Je to taková věc, asi nikdo tady není, kdo by každý den přemýšlel, mám si vyčistit zuby nebo ne. You brush your teeth when you have your shower or whenever it's part of your daily routine. That's just what you do. Prostě máte nějakou rutinu, během níž si jednou či dvakrát denně vyčistíte zuby. Similarly, we need to make training the mind or meditation part of our daily routine. And if we don't,
If it becomes something we have to decide to do on a daily basis, we'll always come up with a very good reason to do it tomorrow. A stejným způsobem je dobré si vytvořit takovouhle každodenní rutinu pro krátkou meditaci. A opravdu na tom trvat, protože když polevíme, tak vždycky najdeme nějaký dobrý důvod, proč to dneska zrovna nedělat a odložit to na zítra. Another thing I just want to say quickly before I invite any questions is that Aristotle once said, we are what we repeatedly do. A ještě než tedy dám prostor pro vaše otázky, tak jenom stručně řeknu, že Aristoteles kdysi řekl, že člověk je tím, co dělá. If you are a couch potato and you go to the gym once, you are a couch potato who has once gone to the gym. Pokud jste buchta a jdete do tělocvičny jednou za měsíc, tak zůstanete buchtou, která jednou za měsíc chodí do tělocvičny. If you are a couch potato who goes to the gym 5 times a week for the whole year, you are no longer really a couch potato, you are now a gym bunny. Pokud jste buchta, která chodí 5x týdně do tělocvičny celý rok, tak už přestáváte být rozkyslou buchtou, ale stanete se takovým svižným zajíčkem. Exactly the same with meditation. So if you are somebody who has only meditated once, well, you're somebody who's meditated once, but if you do it on a regular basis throughout the year, you will find surely that your entire mental state and the way that you relate to the world has shifted in a positive direction. A to též platí pro trénink mysli. Pokud se meditaci věnujete jednou, jednorázově, tak nic. Ale pokud to děláte pravidelně a dlouhodobě, tak vaše mysl se stává myslí v dobré kondici. So the process works. It's been proven by millions of people over thousands of years. The only question is, am I willing to do what it takes for it to become part of my reality? Ten proces funguje, miliony lidí už to zkoušejí tisíce let a potvrzují, že to funguje. Jediná věc je, že to musíme zkrátka zařadit do svého života tak, aby to fungovalo i nám. Now, I could stand here for hours and continue talking at you, but I'd rather open the floor. If anyone has any question they'd like to ask, please feel free, and I'll try and answer as best I can. Já bych samozřejmě tady mohl stát a hodiny k vám promlouvat takto z vrchu, ale pokud máte nějaké dotazy, velmi rád na ně odpovím. Any questions? Yes, lady in the yellow. Je jedno, v jaké pozici meditujeme, jestli u toho máme sedět, ležet a podobně. That's a great question. Usually the recommended posture is sitting. However, if you find yourself, for example, in hospital or for some other reason, lying is also quite acceptable. Preferovaná pozice je v sedě, ovšem pokud z nějakého důvodu musíte ležet, třeba v nemocnici, tak lze provádět meditaci i v leže. I find that lying down, I personally have a tendency to go to sleep, so it's better for me to sit. But this is something we have to experiment with ourselves. Já osobně preferuji sezení, protože když ležím, tak mám tendenci usínat, ale každý si to musí vyzkoušet, jak jemu to funguje nejlíp. But you don't have to adopt the full lotus position. Samozřejmě, ale nemusíte sedět plně v pozici lotosového květu. Yeah. Any other questions? Yes. Máte nějaký tip, jak se přesvědčit skutečně, že každý den musím, jak si to do té rutiny prostě zařadit, tak aby jsme neutíkali od toho? Yes, I do, and I have got an entire chapter in my book Why Mindfulness is Better than Chocolate on cultivating the habit of meditation. Ano, vím, jak na to, a je o tom celá kapitola v knize Proč je mindfulness lepší než čokoláda, která je právě věnována tomu, jak si vytvořit ten návyk. Perhaps the key reason or the key answer that I would give you is to set yourself what I call the 6-week challenge. Myslím, že třeba nejlepší je začít něčím, čemu já říkám 6-týdenní výzva. This involves saying I'm going to try meditating every day or 5 days a week for the next 6 weeks and see how I feel at the end of it. To znamená, že si řeknete, teď 6 týdnů budu každý týden 5x meditovat. I have no doubt that if you do that at the end of 6 weeks, you'll discover for yourself how you personally are benefiting from it.
A potom na konci těch 6 týdnů si řeknete, co to s vámi udělalo a jestli to k něčemu bylo. A jsem si jistý, že pokud to takhle uděláte, tak po těch 6 týdnech si řeknete, že to k něčemu bylo. But the good thing about this idea is that we're only making a limited commitment to ourselves. 6 weeks is a doable thing rather than saying I'm going to meditate for the rest of my life. Jde o to, že když si dáte takovýto závazek 6 týdnů, tak je to takové uchopitelné a zvladatelné. Řeknete si 6 týdnů budu meditovat a je to menší zátěž, než když si řeknete budu meditovat po zbytek života. And each of us will discover our own reasons to continue doing it. And this is summarized beautifully in a phrase by the great sage Shantideva, who said you can't avoid stepping on thorns. Sorry, maybe you should translate. K tomu má nějakou myšlenku Shantideva, který říká, že je lepší než vyhýbat se šlapání po trnech. Yeah, he said you can't cover the world with leather to avoid stepping on thorns, but you can wear leather on the soles of your feet. Je lepší než pokrýt celý svět kůží, abych se vyhnula šlapání po trnech, tak je lepší pokrýt si chodidla kůží, abych mohla chodit po těch trnech. By this he meant you can't control reality, but you can control the way you experience reality. Tím chci říci, že nemůžete změnit realitu, ale můžete změnit to, jak vy se s tou realitou vypořádáte. And taking ownership or management of that way we experience reality is exactly where meditation is. A vlastně to, jak se začít s tou realitou vypořádávat, tak k tomu se právě dostaneme nejlépe přes meditaci. Any other questions? Ještě někdo má dotazy? Yes. Kdy, jak a proč vy jste začal meditovat? Gosh. 1994. I was suffering from stress and somebody suggested a naturopath suggested that meditation was the best way I could do to manage it. Někdy v roce 94 jsem velice trpěl stresem a nějaký léčitel mi řekl, že mám zkusit meditaci. And I set myself a 6 week challenge to just to count my breaths in cycles of 4 and I discovered after 6 weeks that it was working. A já jsem si právě dal tady tu 6-týdenní výzvu a po ní jsem si řekl, že to stojí za to, že to funguje. The way I discovered is a bit of a dangerous way, but I stopped meditating. Já jsem na to přišel trošku takovým nebezpečným způsobem a přestal jsem meditovat. I'd been away for a long weekend and my practice was interrupted and I didn't get back into it. Bylo to tak, že vlastně jsem tedy prováděl ty meditace, pak jsem na nějakou dobu na víkend odjel a přestal jsem s tím, takže jsem to přerušil. And on, you know, the first day back, second day back at work, I find myself getting so angry and irate and I ask myself why am I feeling like this? And I realized, I haven't meditated. A potom jsem šel do práce a najednou jsem se ocitl zase v tom víru toho stresu a byl jsem velice naštvaný a říkal jsem si, proč to je. A pak jsem si uvědomil, že je to proto, že jsem přestal s těmi meditacemi. And going back to that Shantideva quote, it's almost like when we meditate, we have nice sturdy shoes and we can deal with whatever's on the ground. If we get rid of our shoes, we're like barefoot and it's painful. A tím se vracím k té analogii s těmi opouzdřenými nohama. Když si prostě nasadíme ty pořádné boty, tak můžeme šlapat po všem, co ten svět nabízí. A když si je najednou sundáme, tak to pro nás začne být velmi nepříjemné a nebezpečné. Thanks for asking the question. A děkuji za otázku. Yes, lady in the white. Sorry, what? Vy jste mluvil o té sezónní zelenině, která se dá tedy získat během kratší doby. Která je vaše? Jaká je vaše zelenina vypěstovaná? A jo, to ovoce není moc slyšet. Mluvíte česky? Tak to řekněte i česky. Jaký dostal on ovoce z těch stromů. Mm-hmm. Now that you've got such long practice of meditation, you spoke about the seasonal vegetables, but
We were still waiting for the fruits. What were your fruits that you harvested? My personal fruit, I think for me personally, taking myself less seriously. Pro mě osobně to ovoce spočívá v tom, že jsem přestal sám sebe brát tak vážně. I think a lot of people who are drawn to meditation are very intense and uptight. Protože hodně lidí, kteří jsou přitahováni k meditaci, jsou lidé, kteří jsou v takovém tom napětí, takoví ti zaťatí. In my own case I suffered a lot from depression, especially in my 20s, I was very very depressed. Já jsem taky hodně trpěl depresemi, když mi bylo 20 plus, tak jsem opravdu mýval těžké deprese. But through meditation that has really helped open up a lot, and when I look for this depressed being, I can't find him. A díky meditaci se mi podařilo toho zbavit, otevřít se, a když teď hledám tu osobu trpící depresemi, tak už ji v sobě nenacházím. So, thank you for the question. Great question. Děkuji za výbornou otázku. Yes. Děláte každý den ještě něco jiného, abyste trénoval mysl, kromě meditace? That's an excellent question. Basically, we are trying to become mindful 24/7, and so from the moment I kind of become conscious in the morning, I try to focus on positive activities and to living my life in the most positive way I can. Snažím se od samého rána, kdy se probudím, žít svůj život co nejpozitivněji. To znamená soustředit se na to, co je pozitivní, a soustředit se na to, co dělám, prostě podle principu mindfulness. There are so many things we do every day that we could get far more happiness from, but we fail to because we're not paying attention to them. Je spousta věcí, které ve svých životech máme, z nichž bychom mohli čerpat velké štěstí, ale neděláme to, protože si jich prostě nevšimneme. We're paying so much attention to our thoughts that we're not actually enjoying the coffee we just paid $4 to drink, for example. My se tak soustředíme na ty svoje myšlenky, že zapomeneme si vychutnat kávu, za kterou jsme teď právě zaplatili 80 korun. And similarly, we'll be in a beautiful shower, hot water, lovely soaps and scents and all that, and we're too busy thinking about the argument we just had or the emails we need to send. Nebo si neprožíváme příjemnou koupel s vonavým mejdlíčkem, jak je to všechno příjemné. Nemyslíme na to, a místo toho myslíme na nějaký protivný e-maily anebo na nějakou hádku, která právě proběhla. So even if you leave here thinking meditation sounds great, but it's not for me, you can at least say there are a few things in the day I'm going to try and be very mindful when I do them. A i když si třeba myslíte, že meditace není nic pro vás, tak se můžete zamyslet nad pár věcmi během toho dne, kdy se skutečně podle mindfulness soustředíte na to, co děláte, a užijete si to. For example, I'll be mindful when I'm with my cat and give her a nice stroke and be with my cat when I'm with my cat, not thinking about my next Facebook post or something. A když třeba se mazlíte s kočkou, prostě soustřeďte se na to, že se mazlíte s tou svojí kočkou, a nemyslete na to, že za pár minut už se budete muset někde tam něčím otravovat na Facebooku. So connect with the beings that we're with instead of, you know, some cyber thing. Je lepší vždycky být s těmi živými bytostmi než s tím kyberprostorem. Thank you for that question. It's a great question. A děkuji za výbornou otázku. Yes. Dá se meditovat v přítomnosti kočky, která může být někdy docela otravná a škrábe na dveře, takže ji prostě musíte pustit do místnosti, takže dá se to provádět i s kočkou. I would say it's not only possible, it's important that you do. Neřekl bych, že je to nemožné, je důležité skutečně meditovat s kočkou. In my book Buddhism for Pet Lovers, I talk about exactly that and how much we can benefit our pets by being with them in that meditative state. A já ve své knize Meditace pro milovníky zvířat o tom přesně píšu, že to, když jsme s těmi svými milovanými zvířaty, tak je to výborná meditace a je důležité společně s nimi meditovat. I mean, animals of all kinds are non-verbal, they don't use language, but they can respond to the change in our state of being when we meditate.
Zvířata samozřejmě nejsou obdařena řečí, nicméně reagují na tu naši změnu stavu, již docílíme při meditaci. Now I'm very aware that we're probably coming up to the end of our session, but would anyone else like to ask a final yes question? I ta otázka je na to, zda je skutečně možné meditovat pouze v těch polohách a v situacích, o kterých tady byla řeč, nebo jestli můžeme toho meditačního stavu dosáhnout třeba během práce na zahradě a nebo něčeho jiného. A to já si dovolím i svoji otázku, že mám pocit, že dosahuju toho meditačního stavu mysli během běhu, pomalého běhu, ve kterým dosahuju úplně takového toho... So the question, I took the liberty to expand the question a little bit because this lady is asking about the possibility to achieve the state of mind of meditation when you do gardening or some other non-demanding activity. And personally, I have the same feeling when I'm running. When I run or when I walk in the forest, I have the same elation of the mind that I think I would be able to induce through meditation. What do you think about that? Well, this is absolutely true. In fact, there's a whole book written about it called The Flow State by Mihaly Csikszentmihalyi. To je vlastně stav, kterému se taky říká flow, a je o tom taky literatura, je celá kniha, která je věnovaná právě tady tomuto stavu mysli, kterému se říká flow, nevím, jestli i v češtině to má nějaký, ale mluví se o tom tak. And he reveals when we are, whether it's gardening, playing a musical instrument, piloting a plane, playing chess, there are all different ways in which we become completely absorbed in something, lose our sense of self, lose our sense of time, and many of the examples of how meditation benefits us are revealed in these practices too. A tohle je přesně právě takováto činnost a může to být cokoliv, může to být vaše zahradničení, může to být jakákoliv činnost, jako je hra na hudební nástroj, hra v šach, nebo něco jiného, pilotování letadla. A je to právě takový ten stav mysli, kdy se oprošťujeme sami od sebe, přestáváme myslet sami na sebe a myšlenky se dostanou někam do toho uvolněného stavu. Nevertheless, I don't think we should abandon all formal meditation, but we should certainly supplement it and complement it with other practices. Samozřejmě nemůžeme ani jednu formu meditace zavrhnout nebo preferovat. Jsou to věci, které se navzájem doplňují a podporují. I think we'll find our life becomes richer in both cases. A myslím si, že ať už je to jakkoliv, ať už použijeme jakoukoliv praxi, tak to náš život vždycky obohatí. I'm very aware that we've probably run out of time and other people want to do their presentations on the stage, so it just remains for me to say thank you to all of you for coming along today and I hope that you've enjoyed the session. Uvědomuji si, že musíme skončit. Thanks everyone.